OK, čus, já jsem Geekplay a já vás vítám u mýho dalšího videa. V dnešním videu se podíváme na to, jak postavit takhle úžasný výtah, který vás může vyvést nahoru a zase dolů. Však vy víte, jak výtah funguje. Než si ho postavíme, tak vám asi řeknu, jak to funguje. Prostě si sem lezete, zmáčknete tlačítko, vyveze vás to nahoru. Tak, už to tady. A pokud chcete dolů, zase si sem vlezet, zase si zmažíte tlačítko, rychle vlezete do komůrky a už to jede dolů. Takhle nějak to vypadá, když to jede. A to si dneska postavíme. Takže nejdřív budeme potřebovat teda samozřejmě něco, kam ten výtah pojede. Tady si tady takhle prodloužím horní patro. A teďkon si tady vykopete 2 bloky dolů, tady 3 a takhle. Měla by vám vzniknout taková díra. A do té tady takhle dáte redstone, sem dáte blok, na to dáte tlačítko, tady položíte noteblock, na to dáte observer, na to ještě slime block, vedle položíte pistony, na to 2 slime bloky, tak a potom si vlezete sem. Takhle sem položíte sticky piston a observer. Takhle nějak by vám to teď mělo vypadat. A teď si volíte jakékoliv blok, který máte rádi. A takhle ho sem dáte. Potom už si to můžete designově dodělat sami. Můžete třeba sem dát takhle nějaký osvětlení. Já používám shroomlighty, ale můžete si tam dát třeba já nevím, steel lanterny. Teď se přesuneme nahoru. Teďkon si tady najdete blok, který je přímo nad tím observerem. Jo, což je tenhle. Tady půjdete 4 bloky nahoru. Takhle nějak. Tady to celý skopete. Ale tady ten blok, který je 4 bloky nad podlahou a je přímo nad tím observerem, tak musí být obsidián. Potom pod něj dáte noteblock a sem dáte váš oblíbený blok, může to být jakýkoliv. Na to dáte tlačítko a máte v podstatě hotovo. Potom už si to můžete nějak takhle dodělat, můžete tam přidat ty stěny, jak jsem říkal, to osvětlení, tady takovýhle sloupy, nebo stěny tam můžete ještě dát, tady nahoře střechu. To už je vlastně na vás, ale ta střecha, ty bloky nesmí být tady. Potom už vám stačí jenom jít dolů a zmáčknout tlačítko. A ono vás to vyveze nahoru. A tady už jsem vám to ukazoval. Takže já vám ještě jednou ukážu, jak to jede dolů. A také to jede dolů. Takže já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud jo, můžete zanechat like, případně odběr. Za všechno budu rád. Čus u dalšího videa.